Vánoční ukázce věznice Mirov a věznice Bělušice jménem Vězenské služby České republiky. Tak jak tady kolega již naznačil, ty osoby, které se pohybují po ploše, jsou osoby ve výkonu trestu ve standardním vězenském oděvu, kterému se říká sintr. Vzhledem k tomu, že vězenská služba v současné době střeží, předvádí, eskortuje a zabezpečuje dobré pobytové podmínky pro zhruba 22 000 osob, kteří jsou v současné době vězněni, tak součástí toho jsou i pracoviště s rostoucím trendem narůstajícího procenta zaměstnanosti. Tady vidíte jedno z vnějších nestřežených pracovišť, kde máme dohled nad pracovní činností vězňů a vězni napadli zaměstnance. Vidíte, že zaměstnanec, který není vyškolen ani vycvičen k provedení zákroku, opouští prostor a volá příslušníky, kteří jsou schopni zakročit relevantně mezi zákona. Takže v tomto případě ve věznici je spohotovena jednotka podle rozsahu hrozby, která hrozí aktuálně příslušníkům při zákroku, dostaví se na místo a tak jako i v prostorách vězenské služby bezprostřední blízkosti středních objektů v budovách soudů, státních zastupitelství, mimo vězenských poskytovatelů zdravotnických služeb, jakož i v jiných místech výkonu trestu, může vězenská služba zakročit. Vidím, že již přijíždí vozidlo Crafter vězenské služby, které je standardně vybaveno prostorem pro převoz odsouzených a přiváží příslušníky připravené k zákroku. Uvidíte, že příslušníci vytvoří tzv. Štítovou řadu, tak, jak by zakročovali v omezeném prostoru na dvoře, chodbě nebo v jiném prostoru výrobny nebo jiné provozovny, kde jsou odsouzení zaměstnání. Štítová řada použije několik výzev, samozřejmě celá řada je zpevněna tak, aby štítaři dokázali odrazit útok pachatelů a operační skupina potom s pachateli mohla dále pracovat. Příslušníci jsou vybaveni celou škálou donucovacích prostředků a uvidíte i využití tzv. Průniku štítovou řadou, kdy pachatel po několika neúspěšných pokusech prorazí štítovou řadu, je mu štítová řada otevřena, je spacifikován a operační skupina je odvádí do zabezpečeného prostoru. Jednou z možností, jak pacifikovat pachatele, je expanzní zbraň Kraken. Byla právě použita. Expanzní zbraň Kraken je zbraň na tenisové víčky, které jsou vymetány 8-30 nábojkou. A to takovým způsobem, že opravdu ten efekt je velmi, velmi rychlý a markantní. Vidíte příslušníka, který provádí prohlídku zadržené osoby. Vidíte, že osoba je prohlížena takovým způsobem, že opravdu nemůže klást aktivní odpor. V případě, že by se jí to náhodou povedlo, je tam další příslušník, který zajišťuje jak samotnou prohlídku, tak prostor. A ostatní příslušníci neustále drží štítovou řadu až do doby, kdy zjistí, že prostor je plně zabezpečen. Jakmile dojde k pacifikaci pachatele, dojde k jeho naložení a příslušníci organizovaně pod velením opouští prostor. Vrací se potom zpět do prostoru zabezpečeného, to je prostor věznice v našem případě, a dále se bude řešit buď to kázeňské nebo jiné, případně trestní řízení s těmito dvěma pachateli. Takže tady jste viděli ukázku příslušníků za použití donucovacích prostředků. Razance a skladba donucovacích prostředků odpovídá spektru klientely, kterou vězenská služba střeží. Samozřejmě, byť se to úplně nezdá, tak mezi donucovací prostředky patří i nejlepší přítel člověka a v našem případě, kdy příslušníci strážních směn střeží zabezpečené objekty, věznic, soudů, státní zastupitelství a podobně, nebo jiné objekty, kde se vykonává trest, případně pracoviště. Příslušníci pravidelně kontrolují ženění technické a zabezpečovací prostředky, případně výskyt nepovolených předmětů v blízkosti střežených objektů, zakázaných pásem, oplocení a podobně. Ideální je dvoučlenná hlídka, ale samozřejmě můžeme nahradit druhého příslušníka velmi dobře vycvičeným služebním psem.
Je důležitá poslušnost u služebního psa. Služební pes opravdu musí být součástí těla psovoda. Pokud příslušník neustále kontroluje různé mříže, katry, zámky, narušuje různé bezpečnostní elektronické prvky a podobně, tak si musí být 100% jistý tím, že se psem je schopen spolupracovat, a to tak, že se mu nemusí výrazně věnovat a může věnovat pozornost věcem v jeho okolí, které by mohly bezprostředně ohrozit bezpečnost. Tady vidíte pachatele, který se nám schovává za nějakou budovou v blízkosti zakázaného pásma. V našem případě je to bunkr. Příslušník samozřejmě zjistí, že tam je nějaký pohyb. Neví, protože netuší, jestli se jedná o útok anebo útěk, případně jenom o narušení. Takže situaci může vyhodnotit i tak, že použije služební zbraň. V tomto případě lze použít takzvanou chůzi psa mezi nohama příslušníka. A zase podle zákona o vězeňské justiční stráži příslušník sám rozhoduje, který z prostředků použije, takže může použít buď to střelnou zbraň nebo vnucovací prostředek. V tomto případě příslušník zřejmě vyhodnotí, že střelná zbraň by byla neadekvátní a používá služebního psa. Pachatel, který je na útěku, je evidentně připraven a snaží se odhadit klamný cíl, ale vidíte, že na služebního psa to naprosto nemá žádný vliv a účinek je velmi devastující. Pokud si to představíte, že by pes kousal do živé tkáně, opravdu si myslím, že by nikdo nekladl dlouhodobější odpor, ba naopak. Samozřejmě, tak jako jste viděli v předchozí ukázce, kdy se příslušníci zajišťovali vzájemně, tak zde strážní psovod je zajištěn služebním psem a může provádět další úkony spojené s výkonem služby, jako je prohlídka pachatele, s tím, že jeho bezpečnost je neustále zajištěna jeho čtyřhlavým přítelem. Pokud by se snad stalo, že by si to pachatel rozmyslel, že by ten první zákus nebyl dostatečně razantní, tak samozřejmě pes dokáže razantně zareagovat znovu minimálně stejným způsobem. Je naprosto evidentní, že příslušník opravdu nepotřebuje použít ani střelnou zbraň. Takže teď vidíte pěší eskortu provedenou strážným psovodem se služebním psem. Na ploše se vám také vyhne naše vozidlo, které zaveze do plochy pachatele, tak aby jsme zkrátili celou časovou dotaci ukázky. A já vás připravím na další ukázku, která bude následovat. Tak jako jste viděli použití domocovacích prostředků, tak vězeňská služba samozřejmě disponuje i střelnými zbraněmi. Jejich výčet si nechám na pauzu mezi touto a další ukázkou. Nicméně, tak jako vězeňská služba disponuje celou škálou účinných střelných zbraní a vnucovacích prostředků, tak samozřejmě i ta druhá strana, proti které stojí naši příslušníci dnes a denně při provádění eskort, tak disponuje zbraněmi velmi výkonnými. V tomto případě vidíme pachatele, kteří používají útočnou pušku SA-58 hráže 762x39, což je velmi účinná zbraň s devastačním účinkem, která lehce proniká standardní karoserii vozidla ta střela. Takže v současné době vám ukážeme, jakým způsobem se dá takticky snížit efekt momentu překvapení těch útočníků. Ukázka bude simulovat vstup do budovy soudu, případně zdravotnického zařízení, kde eskortní vozidlo je nuceno zaparkovat na delší vzdálenosti od budovy. Příslušníci vytvoří takzvaný diamant, ověří si prvně, zabezpečí perimetr, ověří si nejdříve, jestli je prostor budovy bezpečný. Pokud zjistí, že prostor budovy je bezpečný,
následně předváděč zavedí k tomu, aby bylo otevřeno pancéřové vozidlo a vyvádí chráněnou osobu. Chráněnou osobu v našem případě je odsouzená osoba ve výkonu trestu anebo obvinění ve výkonu vazby. Po celou dobu ukázky příslušníci budou komunikovat nahlas. Ta komunikace by měla pro ty z vás, kteří to budou slyšet, simulovat rádiovou komunikaci, která probíhá ve vysílačkách příslušníků eskortní směny, tak, abyste si opravdu mohli vychutnat ten zážitek dopodrobna, abyste neměli pouze vizuální věm, ale i ten zvukový. Bude to zřejmě nepatrně tišší, než je komentář. Mluví přes mikrofon, takže se na chvíli odmlčím. Vidíte, že příslušníci mění formaci, ten pohyb se mění s ohledem na rozestavení jejich spolubojovníků v prostoru. Samozřejmě pachatelé v této fázi ještě by uspěchali celou akci, pokud by nějakým způsobem reagovali, zůstávají ve skrytu, standardně. Zůstávají anonymní v davu nezúčastněných osob. V současné době dostává předvaděč informaci, že může ven z prostoru vozidla. Základním cílem celého přesunu je vyřízení celé záležitosti, ať už se jedná o ošetření, případně soudní jednání a bezpečný návrat s chráněnou osobou zpět do zabezpečeného prostoru věznice. Samozřejmě součástí je i pacifikace případných útočníků. Vidíte, že celý cvíček je několik skupin, které nás zabezpečují chráněnou osobu proti možnému dalšímu napadení a opouští prostor. Další dvě taktické skupiny likvidují pachatele a přistupují k odzbrojení a prohlídce pachatelů. To se zde můžete vidět, jak probíhá vzájemné zajištění příslušníků, kdy jeden provádí prohlídku zadržené osoby a druhý ho celou dobu zajišťuje. Celá prohlídka probíhá tak, že jednoznačně ten pachatel, který je zadržený, tak je plně v moci toho příslušníka, je natolik paralyzovaný, že opravdu tam je zbytečné klást odpor, protože ani toho vzduchu k dýchání ten pachatel opravdu nemá moc. Slyšíte důraznou povolovou techniku, tak aby opravdu došlo k maximální prohlídce zadržených osob a následná koordinace nakládky a opouštění prostoru. Příslušníci provedou také kontrolu zbraní, veškeré zbraně pachatelů zadrží a odváží je sebou a probíhá nakládka. Vidíte také ustálené postupy pro odvádění spoutané osoby, kdy specifickým způsobem se tyto osoby zvedají ze země a odvádí do vozidla. Příslušníci zase společně, tak aby odjížděli v maximální síle proti případnému dalšímu útoku a mohli reagovat, tak opouštějí obě dvě vozidla prostě současně. Hlavní eskortní a doprovodné vozidlo se může vklínit právě vozidlo potenciálních pachatelů, kteří se snaží osvobodit právě svého spolupachatele
z trestné činnosti, či příbuznou osobu, nebo někoho, kdo by mohl dále svědčit v trestním řízení, tak se je snaží osvobodit, a to všemi prostředky, někdy vcelku brutálně. Jsou to v mnoha případech bývalí vězni, kteří si prošli branami věznic, a ti to samozřejmě nevnímají věznickou službu úplně pozitivně. V této ukázce právě uvidíte, co se také může stát, byť jsou příslušníci dobře vyzbrojení, dobře vycvičení, ale v tomto případě ty dvě osoby, které na ploše vystupují z modré oktávie, tak jsou v podstatě dvě anonymní civilní osoby, které pro eskortu nepředstavují žádné riziko, a naopak mohou mít problémy. Samozřejmě komunikace je úzká, eskortní vozidlo nemůže projet, nemá smysl použít výstražné zařízení a příslušníci udělají chybu, otevřou dveře vozidla. Dochází okamžitě k napadení, pachatelé mají nejenom dotnou dávku agresivity a záště, ale mají i střelnou zbraň, takže dochází ke zranění střelnou zbraní. Vidíte, že osvobozují někoho ze svých kompliců, evidentně se vidí hodně, hodně rádi, vypadá to členy nějaké větší rodiny. A je zřejmé, že příslušníky nemají úplně v lásce. Nicméně v této fázi už proběhla informace k doprovodnému vozidlu, které se ztratilo v provozu, a k takzvanému tykadlu, takže si myslím, že uprchlý vězeň se z pobytu na svobodě nebude dlouho radovat. Vidíte také příslušníka, řidiči standardně mají zdravotní kurzy, takže se snaží podat pomoc příslušníkovi. A tady vidíte, že příslušníci vězeňské služby si zvolili zbraně, použili jak útočnou pušku, tak pistoli, podle toho, jak se komu lépe pohybovalo ve vozidle v prostoru. Tři pachatelé jsou zadrženi, probíhá kontrola vozidla, zejména ta kontrola kufru je velmi specifická záležitost, protože příslušníci neví, jestli tam není ukrytá další osoba. Opět vidíte standardní prohlídku. A to, co jste zde viděli, tak je situace, ke které může dojít prakticky kdykoliv, v denní nebo noční době, kdy příslušníci vyráží s vězněnou osobou, která předstírá zdravotní problémy, do zdravotnického střediska a dostanou se na přímý kontakt s osobami, které nevyhodnotí včas jako riziko. Vidíte kontrolu kufru modré oktávie, probíhá takovým způsobem, aby případný další pachatel nemohl ohrozit další členy týmu. Takže tady jsme vám předvedli takový stručný a rychlý nástin ve vymezeném čase, který byl poskytnut pořadateli Cihelny 2018 vězeňské službě. A já doufám, že jste si udělali takový malý obrázek, jakým způsobem, kde a v jakých prostorách vězeňská služba zakročuje, může zakročovat a je připravena kdykoliv zakročit.